Tak právě jsme na chicagském letišti a chystáme se na odlet do New Yorku. Vstávali jsme ve 3 ráno, takže je to ještě takové špatné a navíc já mám nejsmrtelnější chlapskou nemoc, takže ten let si fakt užívám. A letíme Spiritem, což je takový americký Ryanair a je dost možné, že se tam vůbec nedostaneme. John si hned po příjezdu našel kamarádku. Jsme na Times Square! Tady to znám z GTAčka. Times Square, nejrušnější náměstí na celém světě, jak ve dne, tak v noci. A lidi jsou všude kolem a lezou mi do záběru. To jsem chtěl. Přes Times Square vede velice známá ulice Broadway, kde se nacházejí nejprestižnější divadla na světě. Start spreading the news. I'm leaving today. I want to be a part of it. New York, New York. These vagabond shoes are longing to stray right through the very heart of it. New York, New York. I wanna wake up in a city that doesn't sleep and find I'm king of the hill. Přestože to je takové rušné náměstí, tak je tady skvělé, že si člověk může sednout. Je tady mnoho laviček, dokonce je tady takové pódium, kam se člověk může sednout a může jenom kochat tady tou krajinou, nevím, co jsem chtěl říct. Na Times Square se můžete taky nechat naverbovat do armády, nebo se můžete stát superhrdinou. A když se s nimi náhodou vyfotíte, tak po vás budou chtít $20. A tohle je ikona New Yorku, nahatý cowboy. Ať co děláte v New Yorku nebo kamkoliv jdete, tak na každém rohu je něco, co je prostě největší na světě, nejúžasnější, nejzajímavější, anebo prostě cokoliv nej. A teď se podíváme na 5. Avenue, která je hlavně nákupní třídou. Stojí tady jeden z nejstylovějších Apple Storeů. A Zlatan si jde koupit nový iPhone, zatímco Alfred čeká v autě. Tohle je všem známý hotel Plaza, ve kterém bydlel Kevin McAllister, když byl ztracen v New Yorku. Jak můžete vidět, v New Yorku jezdí typické žluté taxíky. Známý americký komik Donald Trump vlastní v New Yorku několik mrakodrapů. Na 5. Avenue si musí každý pravý New Yorkčan dát gyro and chicken od Halal Guys. Dokonce se tady stojí fronty. Gyro and chicken je oblíbené jídlo v New Yorku, protože stojí pouze $8 a je to obrovská porce.
Je to v podstatě kuřecí gyro s pitou, s rýží a zeleninou. O kousek dále se nachází Magnolia Bakery, kde prodávají tradiční newyorský bananový puding. Taky by se ho měli zkusit, až budete někdy v New Yorku. Dneska je polský den a Poláci zde zorganizovali průvod. V New Yorku žije obrovská komunita Poláků, mají dokonce svoji mis a nežijou si tady vůbec špatně, co? Za mnou stojí Empire State Building, což je taková hlavní dominanta New Yorku. Patří k New Yorku asi stejně jako Eiffelovka k Paříži a dlouhodobou byla nejvyšší budovou tady v New Yorku, jenže potom ji přerostly dvojčata a teďka i Freedom Tower. Každopádně je stále významnou památkou a každý turista by měl vidět. Na tomto místě stály před 14 lety dvojčata, teďka už jsou tady jenom pomníky a muzeum a místo dvojčat postavili tam tu obrovskou věž, která je za mnou. Nazývá se Freedom Tower, neboli věž svobody. Je nejvyšší budovou v Americe. A jak můžete vidět, není to jediný mrakodrap tady v obchodním centru, ale staví se vedle další a další vysoké budovy. Na místech, kde stála dvojčata, jsou nyní pomníky, nesoucí jména všech osob, které zahynuly při teroristickém útoku v roce 2001. V New Yorku je nejlepší využít metro, které funguje výborně. Doporučuji si koupit kartu na 7 dní za $30, opravdu si to oplatí. A v metru je opravdu veselo. Stojíme nyní na Wall Street, což je taková hlavní finanční třída tady v New Yorku. Za mnou můžete vidět newyorskou burzu cenných papírů, která je největší burza na celém světě. Probíhají zde největší dealy. A krávaťáci si tady už jedou velké kšefty. Jo, dneska to vypadá dobře. A dominantou Wall Street je tento zlatý býk. No, pod zadkem bych mu neseděl teda. Zde stojí Rockefeller centrum a my se půjdeme podívat až úplně nahoru na vrchol, protože tam je nejlepší výhled na Manhattan. Doporučuje se vyjet nahoru tak hodinu před západem slunce, a tím uvidíte denní i večerní New York. Nyní vidíte jižní část Manhattanu, kde se nachází většina mrakodrapu. Před námi je Empire State Building. Zde vidíte naopak severní část Manhattanu. Uprostřed se nachází Central Park, do kterého se podíváme za chvíli. Hlas už mě úplně opouští, ale má to výhody, protože teďka zním jako Bruce Wayne v Batmanovi. I am Batman and I saved the Gotham. Tohle je nejvyšší soud státu New York a neprávníky bude spíše zajímat to, že se zde natáčí skoro každý film o právnicích. Takže jste tuto budovu mohli vidět mnohokrát v televizi. Teďka jsme v Central Parku, kterému se říká Plice Manhattanu a jde o největší městský park na celém světě. Na délku má 4 kilometry a můžete si tady koupit svoji vlastní lavičku, vyrijou tam vaše jméno a můžete se potom chlubit, že máte lavičku v Central Parku.
V některých částech parku je takový klid, že byste nevěřili, že sedíte uprostřed jednoho z nejrušnějších měst. Tyjo, konečně hezká holka. I v Central Parku se natáčelo mnoho filmů, zejména tady na terase. Já už jsem říkal, park je obrovský a pokud nemáte síly, tak si můžete objednat kočár. Jsme teďka v čínské čtvrti, kde to opravdu vypadá jako v Číně. Ne, kecám, já jsem v Číně nikdy nebyl. Dobrý den, psa máte? Hele, zkus mě chytit. Nechytil. A v Chinatownu seženete veškeré zboží z asijského trhu. Mají tady úplně všechno, na co pomyslíte. I repující kočky. A na pořádek dohlíží Mr. Lin. A já jsem si konečně po dlouhé době pokecal vietnamsky. Ching chang chong strejdo. Ching chang chong, to je to. Ching chang chong, ching chang chong. A aby se Italiáni necítili dotčení, tak tady mají taky svoji vlastní čtvrť. Tak a momentálně jsme na Staten Islandu. Pojedeme teďka zpátky na Manhattan a pojedeme lodí. Je super, že tady každé půl hodiny jede mezi Staten Island a Manhattanem ferry, která je zadarmo a poskytuje jim město. A po cestě uvidíme i sochu svobody. Socha svobody je dar, který Francouzi dali Američanům na konci 19. století jako symbol přátelství a pomoci. A to je vlastně všechno, co dneska uvidíme, protože na ostrov se nedostaneme. Tam bychom si museli připlatit a my jsme chodí studenti. Až jednou budu právník, tak si tu sochu celou koupím. A tímhle vozíkem jezdí jednotka rychlého nasazení v New Yorku. Tak a právě jsme v Brooklynu. Nad námi se tyčí Brooklynský most, který spojuje Brooklyn s Manhattanem. Počasí nám moc nepřeje, tady docela zima, ale začalo se tady právě stmívat a ten výhled na New York je úplně nádherný. Tak, právě sedíme pod Brooklynským mostem v Brooklyn Ice Cream Factory, která je vyhlášená tím, že tady má svoji brooklynskou zmrzlinu. Mě nezabránilo, abych si dal ani to, že prakticky úplně ztrácím hlas, pomalu ale jistě, takže zítra to budete muset zvládnout jenom světem. Tak jsem teďka na nočním Times Square a tady to opravdu žije. Je to město, které nespí, kromě Johna, který už spí. Tak jsem tady sám, ale je to úžasné.
Tahle to tady než ani přes den snad. A je to tady osvětlené na 1000 kilometrů. Hodně obchodů je tady otevřených téměř 24/7. Jak můžete vidět, přestože je noc, stále je tady tisíce a tisíce lidí. Občerstvení na každém rohu, jsou tady právě newyorské hot dogy, minimálně tak za $10. Tady má restauraci Forestův kámoš. David Beckham, ten už je starý. Prosím, přivítejte hvězdu dnešního večera. Chcete slyšet, jak zní typický New York? Takhle. No jo, jasně, máme rádi dětičky, nevyfotíme se, no a potom skasírujeme rodiče za 20. A ku večeru už se tady začínají scházet dost divní lidi. Tenhle borec asi rád ukazuje své svaly. Na večer i Socha Svobody oživne, Elvis stane z mrtvých, ženy chodí polonahé a tihleti se na to musí celý den dívat. No, pojďme raději odsaď pryč. Baby, I'm from New York, concrete jungle where dreams are made of. There's nothing you can't do. Now you're in New York. These streets will make you feel brand new. Big lights will inspire you. Hear it for New York, New York, New York. On the avenue. Tak to je konec newyorského dílu, díky, že jste se dívali, doufám, že jste viděli něco nového, něco zajímavého. Omlouváme se, že to nebylo úplně zorganizované, protože jsme sami nevěděli, kam jdeme, sami jsme nevěděli, co jsou za památky nebo atrakce, ale snad příště, až sem přijedu, tak udělám další vlog. Tak se mějte hezky, John vlastně už dneska ráno odjel, teďka jsem tady jenom já sám, tak i za Johna vás pozdravuji, mějte se hezky a uvidíme se v dalším díle. Ahoj! Tak to je všechno z dnešního newyorského dílu, díky moc, že jste se dívali, doufám, že jste se dozvěděli něco nového. Tu furt někdo křičí.